divadelní, filmový i televizní herec, dabér a taky vášnivý navštěvovatel rozhlasu Kamil Halbich je dnes hostem v Blízkých setkáních na dvojce. Léto 95, ta píseň právě dozněla. Co se ti vybaví, Kamile, když řekne? Vybaví se mi okamžitě letní shakespearovské slavnosti, kdy jsme hráli už druhým rokem Roma a Julii s Tereskou Brodskou a Radkem Holubem. A dokonce, když jsi zmínil Adélku Gondíkovou, tak myslím, že tehdy jsme se jakoby nějak poprvé potkali a jako začali se kamarádit. Tak to bylo těch 94, ale myslím, že 95. Byla to taková nadšená doba v mnoha lidských branžích. Tebe museli tenkrát hodně přemlouvat, aby zhrál open air divadlo, nebo si do toho šel po hlavě? Ne, on to režíroval Tomáš Tepfr, a který mě učil na DAMU, takže jsme se znali dobře už několik let. A když mi řekli to v obsazení, protože tam byl Péťa Rychlej třeba, nebo Jirka Langmajer, Rostia Čtvrtlík a mnoho dalších, Lexa Piško, tak to jsem neváhal vůbec vlastně. A to byla moje první, já jsem tam potom dělal asi 5krát nebo 6krát, ale tady to bylo moje první setkání se Shakespeareovkama a v tom 94. roce tam začali poprvé chodit vlastně diváci, že bylo vyprodáno, tak z toho mám takový obrovský zážitek a myslím, že doteďka všichni, kdo se toho tehdy účastnili. Řekni mi, hrát Shakespearea je podle mého soudu jedna z nejnáročnějších úloh, které herec může dostat. I když je to tak geniálně nebo kongeniálně přebásněno, jako to umí pan Hilský. Ano. Kolik práce to je nalít si do hlavy velkou shakespearovskou roli ve verši? Je to velká práce, ale ono, ne každá role je psaná u Shakespearea ve verších. Jo, takže to. Ale já spíš teď mám takovou zkušenost. My jsme hráli v Plzni na festivalu Divadelní léto pod plzeňským nebem. Já už tam hraju asi 5. rokem. Poprvé jsem tam hrál Dona Kichota a pak jsme nějakým způsobem přemluvili kamaráda, kolegu Míšu Dlouhýho, tak ten dostal Sirána. A teď jsme oprášili po těch 2 letech, že v loni se nehrálo, ano. Tak jsme oprášili Sirána. A já tam měl menší roli, ale toho Michala jsem obdivoval. To je samozřejmě v Alexandrínu, je to kompletně celý jako ve verších a jako tam jako hluboký obdiv a klobouk dolů, protože tam do té hlavy to dostaneš, jo, ale strašně se bojíš chyby na jevišti. Jo. Tak když nastane, tak se těžko napravuje. Teda jako. V takových těch civilnějších divadelních kusech vím, že Michal, když mu vypadne text, rád udělá a teď nevím, jak je to dál. Ano. Jak se to řeší v Shakespeareovi? V Shakespeareovi nebo tady v tom Alexandrínu, buď si proto taky dojdeš, prostě to přiznáš. Ano. Ono zjistí, že ty lidi vlastně, pokud je to zejména komedie, tak ty lidi vlastně jsou účastní něčeho, čeho by normálně nebyli. Jo? Takže oni to vlastně vemou. Jako, a pokračuje se dál prostě. Jo? Ale když máš takový jako velký okno, tak to je celkem malér. No? Buď to přeskočíš, nebo já měl i teď, jak jsme hráli v té Plzni, ano. Tak byť jsem tam měl méně textu, tak se mi to taky stalo. A to mi hodil Míša, teda jako jo, což jsem pak se mu strašně omluvil, koupil jsem mu panáka a pivo, protože on tam toho měl milionkrát víc než já a ještě mi radil. Jako. Řekni mi, když se tohle přihodí, nějaké to okno velikosti výkladní skříně a jde se druhý den hrát znovu, je tam větší respekt nebo lehneš si do toho textu? No, já jsem v tom ležel právě, jako, já jsem v tom ležel, říkám si to v duchu, znám narážky prostě jako toho partnera a i tak se ti to stane. Prostě, jo, je to nevyspytatelné. Teda, no. A Michal to měl vlastně taky, vlastně každý představení, myslím, že téměř každý se mu to stalo taky, prostě to místečko se tam objeví. Kdyby to chtěl někdo z našich posluchačů vidět naživo, ještě se bude letos v létě hrát? Ne, ne, ne. Už ne. Už jsme v pátek, nebo kdy jsme skončili minulý týden. Tak zase na přes rok. Bohužel. To nevadí. Na dvojce posloucháte Blízká setkání. Mým hostem je dnes jeden ze stodůleckých hujerů, herec Kamil Halbich. Pojď to vysvětlit, Kamile. Kdo jsou stodůlečtí hujeři, jak to vzniklo a zda to ještě vůbec existuje? Tak existuje to a stodůlečtí hujeři jsou mý sousedi, kamarádi z ulice, setkáváme se v hospodě u nás
A vzniklo to kdysi dávno, já nevím, nějakých 15 let, možná, no 15 let zpátky, kdy prostě jeden z hůjerů dostal nápad, že bude první návštěva Švandova divadla, takže já jsem jako furt zjišťoval, jestli jich bude 12, 18, 19, nevěděl jsem, jak, kolik mám zamluvit míst v kavárně ve Švandáku. No a pak se mi to nakonec podařilo, ale už jsem nějak neměl často nějak promýšlet a tak jsem tam napsal ceduly prostě jako hůjeři a byla rezervace teda, jo, takhle nějakým způsobem to vzniklo, jak si tak říkáme. Omlouvám se panu Svirákovi, že jsme si jako dovolili půjčit toto příjmení. Já pevně doufám, že on jako autor tohoto duševního vlastnictví a jeho majitel vám to odpustí, mimo jiné, protože to je v laskavé souvislosti. Přesně tak. A ničemu neškodíte. Kdysi si mi vyprávěl, že hůjeři, přestože žijí na pražském sídlišti, tak si zachovávají takové hezké tradiční sousedské zvyky, jako třeba velikonoční pomlásku nebo táborák s opékáním burstů. To všechno pořád funguje? Funguje a poslední opékání bylo minulý týden. Každý něco navařil, koupili jsme u dírnu dokonce, takže poslední akce byla vlastně tady ten víkend dokonce. Jak moc důležité je takové lidi kolem sebe mít? Pro mě to je úplně nejvíc. Jo. Já kdysi jsem dělal nějaký rozhovor, nevím, internetový, nepamatuju si, a to se dokonce i tak jako jmenovalo, mělo to svůj nadpis. Já jsem přesvědčený, že prostě bydlení pro mě není ten barák jenom, ale nebo prostě ta místnost, nebo šlechtici to prostě těch pár stěn kolem sebe, ale bydlení pro mě je právě mít kolem sebe lidi, který mám rád a doufám, který mají rádi i mě. No. Tvůj syn pomalu přichází do let, kdy mu můžeš jako táta začít předávat tyhle důležité věci. No. Účastní se hujerského provozu? Teď ti skočím do řeči s dovolením, při tom opejkání točil pivo. Úplně nevím, jestli je to ta nejlepší informace, kterou jsme mohli vyslat. Ne, je to bezvadný, protože ho musí zaměstnat a jako on si i něco vydělá, takže ví, že to prostě není jako zadarmo a tak, jako bezvadný to bylo. Tak jenom na upřesněnou, kdo neznáte tolik Kamilovy rodinné poměry, kolik je Matějovi? Matějovi je 8,5 nebo 8¾, tak nějak. Ideální věk postavit mladého muže k pípě. Mimochodem, měl tendenci ochutnávat? On si ochutná tu pěničku, jako rozumím, víš. Jako rozumím. No. Jako my, když jsme chodili tatínkem přesně, pro pivo. Přesně. Chodil jsi tátovi v Liberci pro pivo? Nebylo to častý, táta spíš potom to lahvový, ale pamatuju si, že párkrát jsem s tím džbánkem jako byl. Teda. Ano. Pěničku člověk ze džbánku ochutnal a víc si netroufl, protože přece jen džbánek je průhledný. Vzpomínáš na to město, jako my všichni na svá rodná města, s nostalgií, nebo jak to máš? Jaký je tvůj vztah? A nostalgie je strašně silná. Já to mám tak, že když do Liberce, tak jednou za rok zavítám. A jsem tam třeba 2-3 dny, tak při odjezdu prostě nasednu do auta a projedu si ty zásadní místa, to znamená, kde jsem bydlel, kde jsem vyrůstal, kde bydleli moji prarodiče, který jsem miloval. A dělám to schválně při odjezdu, protože ta nostalgie je tak silná, že já prostě potom vlastně jako ujíždím do té Prahy, jako do toho reálu, protože já si uvědomím, že prostě ten čas nejde vrátit, jo, a já bych ho tak strašně rád vrátil, některé ty okamžiky, zejména co se týká třeba právě mých prarodičů, tak bohužel to nejde, nejde to. No, naštěstí máme my lidé schopnost si vyvolávat z paměti obrázky a emoce. Jak jsi reagoval, když přišla nabídka, aby ses účastnil natáčení filmu Grand Hotel? To je přece ikonická záležitost. Já ti, Honzo, řeknu přesně, jak to bylo. Já jsem tam byl na konkurzu, přestože Davida Ondříčka znám, tak jsem byl na konkurzu na roli, kterou nakonec dostal Lála Dulava. A já tam měl potom pidi roli, to bylo jenom tak z kamarádství, ze slušnosti. Ano. Ale já jsem to strašně chtěl dělat, protože že jako ta moje postava s Markem Taclíkem to končilo tak, že letěli balónem nad Libercem a ta moje postava křičela, kdo vyhraje nakonec, to je Slovan Liberec. Jako jo. A to si chtěl křičet? To jsem chtěl strašně, to bych si strašně přál, ale dostal to ten Lála Dulava, takže jako pak mě to, byl jsem z toho trochu smutnej, teda musím říct. A když už teda jsme u toho fandění, fandíš do dneška libereckým týmu? No já jsem dokonce byl, Lexa Piško sehnal tehdy lístky na finále Sparta Bílí tygři, kdy se Bílí tygři jako získali titul, tak tam jsme byli přímo v Liberci, na otočku jsme tam jeli. No a kousek, jak hraje Slovan Liberec, to je stadion Unisy, tak já jsem 10 minut tam odsaď jsem bydlel v hokejce v Ruprechticích.
Do Liberce se vracel část svého života za rodiči. Teď už tenhle návrat není možný, protože pokud vím, tak maminka žije v Praze. Maminka žije v Praze ve Vršovicích, ano. A můžu ji pozdravit? No samozřejmě, jako moje, vzorný syn. Moje maminka se jmenuje Marta, je to vděčný posluchač Českého rozhlasu a zítra má svátek. Takže mami, já ti přeju všechno nejlepší a mám tě moc rád. Honzo, děkuji, že jsi mi to tady umožnil. Potěšení bylo na mé straně, protože maminky, promiňte ostatní děvčata v našich životech, ale maminky budou vždycky nejdůležitějšími ženami našich životů. Viď, Kamile? Ano, přesně tak. Já bych teď rád s dovolením, Kamile, mluvil i o tatíncích. Ty jsi totiž tatínek. Jsem tatínek, jsem pozdní tatínek. Ano, chtěl jsem to zrovna říct. Relativně pozdě ses usebral k tomuto úkolu mužskému, ale o to radostněji mám pocit, ho teď sdílíš a konzumuješ. Já myslím, že to ani nesouvisí s tím věkem, jako spíš, jako co mám doma za vejlupka. Já mu říkám stodůlecký vejlupek. Ano. A je to můj syn Matěj, který mu je 8,5 plus minus. Mám ho strašně rád, i když je to zlobidlo největší, ale k tomu tatínkovství, já se to, i když se mi to přihodilo v nějakých 46 letech, tak já se to učím furt. Nevím, jak jsi na tom ty, ale já. Já se to učím už řadu let, už mám čtvrtý pokus a pořád to ještě dokonale neumím. No, já myslím, že se to naučit ani do nějaký tečky úplně jako nedá, stoprocentně. Takže každý den, když jsme spolu s Máťou, tak se to učím a je to někdy boj, samozřejmě. Jo. Nejde prostě říct, jako, že bych si to jenom užíval, to ne, protože samozřejmě jako ten kluk taky jako, si tak jako vyznačuje svoje hranice nějaký, kam až může, kam ne, takže kolikrát je to oner, co ti budu povídat, ale samozřejmě jako obecně jako je to můj mazlík úplně největší teda, no. Nedávno jsme byli v pátek, minulý týden, má oblíbenýho zpěváka, kapitána Dema, tak poprvé jsem ho vzal naživo do Bráníka a tam jsme si to užili hodinu a půl teda, protože to je prostě úplně perfektní. No, zkouším si vás dva spolu představit v publiku kapitána Dema, je to docela zajímavá představa. Řekni mi, už má Matěj své vlastní golfové hole? Má, já jsem ho na to před 3 rokama dal, ale vlastně on jako furt, jemu to jde jako mně, jo, to znamená, že moc ne, jo, ale počkej, jako... Počkej, ty hraješ přece výborně. Ne, já mám handicap 26, což je, když to hraju 14 let, tak je to trapný vlastně, jo, ale co dobře, chci říct tomu Matýskovi, já jsem ho dal v Motole u nás, jsem ho dal do té školy, takže má jarní podzimní tréninky, teď bude mít příměstský tábor, ale baví ho to, jako jo, a... jsem rád, jako aby mu to vydrželo, aby vlastně poznal, že on ještě nemá ten handicap 54, takže tě jako nepustí na normální hřiště, ale aby to dokopal k tomu, aby ten handicap měl, aby si na to hřišťátko mohl jít zahrát a začal zjišťovat, jaká ta hra vlastně, jakou ti skýtá zábavu. No tobě skýtá nejen zábavu, ale svým způsobem i odreagování v práci, protože o tobě se docela ví, myslím, že máš v divadelní šatně golfové hole. Máš je tam pořád? Mám je tam pořád, no. A co tam s nimi, prosím tě, pěkně nacvičuješ v tom mini prostoru? No tam je výhoda v tom, že máš ze 3 stran máš zrcadla, jo. A to není, to nesouvisí s nějakým, že bych se rád jako viděl, ale právě tím, že si kontroluješ ten pohyb. Že si cvičíš švih. Cvičíš ten švih, samozřejmě bez míčku, že jo, bez balónu. No, to by těch zrcadel muselo být nekonečné množství. I když sádrokarton, jednou jsem si tak zkusil takový čip, což je taková jako krátký úder, tak jsem si to zkusil takhle jako, jestli to zvednu přes gauč, tam máme, tak se mi to podařilo a ten sádrokarton si to pamatuje teda doteďka. No. Mm-hmm, ano, ten důlek by stálo za to označit a podepsat, později by to mohlo mít docela zajímavou cenu. Řekni mi ještě jednu věc. Nevím, kde se to vzalo, ale tak nějak v širokém povědomí mají všichni pocit, že když je někdo dcerou nebo synem herce, nebo dokonce herců, tak je přeturčen se věnovat stejné profesi. Uh-huh. Máš pocit, že Matějovo jablko spadlo blízko tvého hereckého stromu, nebo bys ho raději viděl někde úplně jinde? Já jedna, která ať si za pár let vybere sám, jako, asi ho odrazovat od toho nebudu, ale já si myslím, on je takový jako extrovert, jo. Uh-huh. Takže a je hrozně komunikativní a myslím si, že nemá problém s nějakým, že by se styděl nebo tak. Takže tady z té strany jako to předurčení by tam bylo, si myslím. Jo. Ale jestli ho to bude bavit, jako, to já nevím, to se uvidí. Přiveď ho někdy sem do rozhlasu, máme Radio Junior, stále přijímáme nové zajímavé talentované hlasy a uvidíme.
Můžu ještě? Můžeš. On má teď trošku jakoby období, jak má ten přebytek energie. Jako. Ano. Mimochodem s tím souvisí jedna písnička od Kapitána Dema ADHD, tak to skoro bych to tomu směřoval. Ale on má přebytek energie, tak teď má malinký problémy se zadrháváním, takže od září budeme chodit k logopedovi, jestli se to nějak nezlepší. No. Rozumím, i podobnou zkušenost mám. Řekli nám, že někteří mladí hoši mají tak rychlou hlavu, ano, že ano. Ústa nestíhají. Tak, no. Takže v pohodě vyčkejte, až se srovná super. Tempo a pak se stavte. Děkuju za informaci, děkuju. Posloucháte Blízká setkání. Tentokrát s Kamilem Halbichem. To je muž, který se výjimečně vlídně a pozitivně vyjadřuje o instituci, pod jejíž střechou se teď nachází, tedy o českém a někdejším československém rozhlase. Když jsi mi řekl, že jsi snad nikdy neodmítl rozhlasovou roli. Ne. Opravdu ne, trváš ne. na tom. Odmítnu se mi, když jsem třeba jen z časových důvodů, ale jinak, že jinak bych... Ne. Jak to, Kamile? Vysvětli nám to. Protože já jsem před nějakýma 15 lety plus minus začal vlastně s Českým rozhlasem intenzivně spolupracovat. Myslím si, že to začalo seriálem, který dělal Dimitri Dudík jako režisér, Královna Margot. Tam jsme s Lukášem Hlavicou měli takovou dvojici rytířů. A od té doby se to nějak jako rozjelo, prostě nějakou náhodou, nevím. Takže i nějaké čtení na pokračování poezie, samozřejmě dramatická tvorba. A já kdykoliv, vždycky říkám, že to je jedna z mála disciplín, možná jediná v herectví, kde já jdu do toho baráku, ať je to v Karlíně nebo na Vinohradech, a nemám trému, já se těším. Jo. Já projdu tu vrátnicí, tamhle slyšíš, jak někdo ladí, prostě orchestr, tohle. A i když máš čtení, tak je to samozřejmě jakoby náročnější záležitost, ale nějak to na mě působí takovým jakoby uklidňujícím dojmem. Jo. Že divadlo nebo před kamerou, tak tam prostě ty nervy vždycky hrajou jako nějakou roli, ale ten rozhlas mě dělá dobře na duši, teda musím říct. No. A tak trochu, když jsme teď jako rok a půl vlastně býma září loňského roku byli odříznutý od své profese, tak svým způsobem Český rozhlas mě zachraňoval. Teda, no. Potěšení bylo na naší straně. Kamil Halbich patřil i k těm statečným, kteří po desítkách let, co se rozhlasové hry natáčejí, pak se pečlivě čistí, stříhají, vybavují ruchy a tak dále, tak si s námi dal, tuším dvakrát dokonce, jestli se jednou. Nebo, jednou živý vysílání. Ano, živou hru, což je svébytná disciplína, tam už trochu té trémy je. Jenže zase máš na to týden zkoušení. Jako, no. To je fakt. A to je celkem dost, to je jako luxus. A hlavně tam nejsi sám, že tam bylo nás, tam bylo asi 10 nebo kolik herců, samozřejmě ruchaři, režisér, všichni. Dokonce i diváci tam byli, včetně mojí maminky a včetně pár hujerů mimochodem. No výborně, no. Už jsou tady zase. Takže ta tréma nebyla vlastně tak velká. No. Byl to úžasný a unikátní zážitek, to nám věřte, nám, kteří jsme u toho byli. Rozhlasový mikrofon je specifická disciplína. Učil to vaši hereckou generaci někdo? Nebo jste samouci? Ne, na Damu byl ten obor, ale je to takový, že se toho jenom dotkneš. Jo? A my jsme měli paní, bohužel už taky nežije, paní Janu Andresíkovou, která byla, my jsme ji měli i na, jakoby na recitaci a vlastně nám tak dávala ty první krůčky před mikrofonem, protože přímo na Damu je studio rozhlasový. Ale pak záleží, jak tě začnou obsazovat. Jo? A já jsem v těch 90. letech do rozhlasu chodil zřídka, teda tak jednou za rok, takže to si moc jako k tomu nepřičichneš. Jo? Ale říkám, těch 15-18 let zpátky, tak pak už jsem začal intenzivně jít a začínáš. Další výhodou toho je, že tam potkáš kolegy, který normálně nepotkáš, jako z různých divadel. Jo? Takže já když se dovím, že tam jsem třeba, že mám dialog s panem Prajzem, což jsem měl někdy před 3 měsícema, tak jsem úplně šťastný. Jo? To jsme dělali hru, která se jmenuje Bulgakov, režíroval to Vítek Wenzl a naposledy u Lukáše Hlavici Havlovo Largo Desolato. Jako no. No samá krásná práce. Tak. Jsem moc rád, že o ní mluvíš a že ji děláš tady. Poslední dobou veliký fenomén audioknihy s tvým krásným hlasem. Potkalo tě to taky? Potkalo mě to, musím říct. Dělal jsem to vlastně víceméně poprvé a oslovili mě na Červenýho trpaslíka. Ano, na co jiného? Tam si jako dabér uspěl? Ale je to strašno.
Děkuju teda za pochvalu, ale tam je to, jako, když to čteš všechny ty role, tak je to úplně něco jiného samozřejmě. Mm-hmm. A byly to první dva díly, tak jsem během dvou měsíců načet 500 stran. A já to mám ještě tak, že mám tu domácí přípravu jako teda hodně, hodně jako důkladnou. Jo. Takže vlastně to přečtu, včetně toho studia, to přečteš vlastně třikrát. Jo. Takže to je nějakých 1500 stran. Jako, jo. Ale dva jsem to jako dokončil, tak si mě jako... Tak mě prostě nabídli další a to jsem nemohl jakoby neodmítnout. Malý velký muž podle kultovního filmu s Dustinem Hoffmanem, který já teda úplně miluju, zbožňuju. A to mělo taky 500 stran, jo? Takže já jsem si během 3 měsíců vlastně tak jako 3000 stran jsem si tak jako načet. Měl jsem takovej svůj home office, ta domácí příprava, že to byly hodiny a hodiny načítání. Ale myslím si, že jsme se k něčemu s režisérem Michalem Burešem, který mimochodem taky spolupracuje s Českým rozhlasem, tak jsme se k něčemu dokopali. Já jsem na ten výsledek strašně zvědavý. 3000 stran, přátelé, nedá se nic dělat, musím to říct. Můj dnešní host, Kamil Halbich, je výjimečně sečtělý. Za starých časů platilo pro hereckou profesi, jejímž příslušníkem je Kamil Halbich, že léto to je čas nic nedělání. Kamile, jak to je v letošním létě, kdy půl nebo 3/4 sezóny divadelní vzalo za své? Pracuje se nebo se odpočívá? V obojí. Ale... Jelikož teda, jak si řekl, jako skoro rok a půl se nehrálo a myslím si, že spoustu diváků mělo koupený lístky na tu minulou sezónu, tak jsme to nahrazovali vlastně začátkem července a to jsem hrál do nějakého, já myslím, 10. 11. července a budeme v tom pokračovat koncem srpna, což jako nikdy nebejvalo samozřejmě. A musím říct, ještě to bylo vlastně od července 75% jako diváků do hlediště mohlo a ještě s těma, samozřejmě s těma respirátorama. Ale evidentně to jsou lidi, kterým to divadlo chybělo. Strašně vstřícný, strašně jako naladěný na to a je to strašně zná ta energie, takže bych jim i rád poděkoval touto formou. Takže to bylo pracovní, zítra třeba mám jenom to, ale jenom vlastně výjimečně v letním Ungeltu se Simonou Stašovou jedno představení, ale jinak jako se to střídá, ještě nějaké natáčení na Šumavě, ale jinak vlastně to, toho volna je téměř, je to tak 50/50. No a vlastně příští týden bychom měli jet ke kolegovi, kamarádovi, k Michalovi Dlouhýmu na chalupu, kam jezdíme každoročně na nějakých 5-6 dnů. Tradiční smečka ze Švandova divadla? Ze Švandova divadla plus ještě někdo jakoby přespolní, ale jsou tam děti, je tam úžasná atmosféra, parta, Míša se Zuzkou, s manželkou se o všechno krásně postarají a jejich dvě dcerky a my to tam milujeme, já se na to strašně těším už teda. Já nevím, jestli nás Michal neprokleje, ale někde jste to určitě už někdo řekli, to kouzelné místo to je Dolní Chřibská, na okraji Česko-Saského Švýcarska. Jednou jsem tam tuhle divadelní partu viděl, bylo to velmi zajímavé, protože dětí bylo, no, řekl bych, zhruba dvojnásobné množství co dospělých a jeden obětavec je hlídal, zatímco všichni ostatní odpočívali. Kdo pak bude hlídat letos? Nebo to je rotující role? Já nevím, já myslím, že to, jako to jak to vyplyne, že? Kdo jak se probudí, taky a tak. Řekni mi, jestli tahle parta, když už se sejde mimo práci, jestli taky v úvozovkách pracuje, nebo jestli je to divadlo a film prostě úplně stranou a odložíte ty svoje profese a užijete si pořádně týden na chalupě jako každý. Je to zase obojí, jo. Já si myslím, že jako... Ten, kdo zná herce, tak moc dobře ví, že, jako, jako, že si o tom vlastně musí povídat furt, o té profesi. Jo. Ale zase, jako, už jsme dospělí lidi, tak jako víme, že občas je dobrý jako přepnout a nechat to být. No. No tak na druhou stranu s tím přepínáním, jeden rok, nevím, to budou asi 3 nebo 4 roky zpátky, dokonce v rámci téhle herecké dovolené odehráli v tamním teatru nějaké představení. Ano, ano. Víš, že to, byl, to byl Míša s Lenkou Vlasákovou a my jsme tam měli besedu nějakou, ano. No, takže prosím vás, kdybyste se pohybovali příští týden po Českém Švýcarsku, špicujte oči, můžete vidět velmi zajímavou výpravu. Na co se těšíš v nejbližší době, a to je moje poslední otázka, Kamile, kromě téhle dovolené? Kromě téhle dovolené?
Já se těším vlastně i na tu práci, jo, protože já se teda přiznám, že mi to nejenom z těch finančních existenčních důvodů, ale prostě po 30 letech ti někdo veme jako na rok a půl práci, takže já se těším na každý představení a o to víc si toho vážím, takže až bude konec srpna, tak zase diváky zvu do Švandova divadla a budu moc rád, když jich přijde co nejvíc a doufám, že od září už to bude třeba 100% hlediště. Bylo by to jenom dobře, čím víc nás bude naočkovaných, budeme tak mít dvojtečku, dvě dávky, tím jasnější to bude. Děkuju moc, že jsi udělal čas na blízká setkání. Pozdravuj prosím tě Matěje a celou tu výpravu do Dolní Chřibské. Nerozbourejte to tam. Honzo, děkuju za pozvání a rád vyřídím. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.